další vyšíte? Tak a teď zvedni tu pravou nohu. Levá noha, to je ta ve spodní. To kolínko je hodně. No, jak je to kolínko? Pod sebe dej tu nohu nahoru. Neboj se. Dobar. Tož dobar. Jo, to byl krok. To bylo zajímavé. Tak. Ale Mila taky to bylo, že naposledy. Jo, člověče, to je tréma. Ne, ne, tam si musíš dát nohu víc, doprava a dolů. Thank you.
Mimo fertik. My to tady máme. To se dám na to vedlo. Počkej, to je tam. Já jsem se vás kladit, že to je Váno. No, dobrá sranda. A já už jsem musela prolízat, takže je malá nám. Dokonce v horách, to bylo ono lepší. Jsme na tom můžu. Možno? Pavel. Jako slavnou do normální stěny, no. Přes ruce, tam je. Ne,